se asi u takového videa. Myslím, že šel ten kit. Jo, kopiátorovou hudbu, to je Pajsvícina song od Living Tombstone. Měl koupit to hudbu, pozadí, že? A to, že jeho politické jazdu nebo muze, nebo tam prostě jako ten kit nepatří na YouTube vůbec, patří oni tady jsou dva YouTube, jeden je tenhle, druhý je po děti. Tam by je patří všechny tyhle ty kanály tam, ne tady, na tento obecně tu po ty, co dělají hudby, dubbingy a různé takovýhle vlogy a tak. Tady patří jenom youtubeři, kteří to. A nepatří sem děti, ano? Ne, ten YouTube, nepatří děti, a nepatří na YouTube Kids. YouTube, hlídejte si všechny kanály, ty začínají jenom děti. Jo, musíte děti jsou děti kanály a řeknou si, jo, tak uděláme. Hlídejkovi. Že se tak nějak začínají, že jo. Jenže YouTube se strašně mění a jinak, ale děti a tady ten YouTube by není chodit. Mě by chodila ten YouTube Kids. Jenže některý děti si říkal, a tak ten je ten YouTube. Já jsem teďka jako osmý kanál, který nějak začínal a bylo to trochu cringe, pak přešel do toho, že to říkal, to je časem měnilo. Hej, neříkám nic, jo, ale tohle je sám o sobě YouTube kanál, který obsahuje cringe jak svině, jo. Prostě obličeje, jo, který tam chtěl nějak vidět. Myslím, že i Studio Moon, jestli jim říká na Studio Moon, že jo, na Moona, Moon tak jenom udělal ten obsah, který už smazal, takže viděl, že to je prostě cringe. Viděl, že to má se obličeje, tak to radši dál soukromě jako nejmazal, ale na to do soukromě. Takže to něho vidí. Takže teď já už ten kid dělá klinček svý. To je já. Smrt se dej teď idiotům, který si řekl, jo, uděláme to si video, když je to jako jak se, ale tohle je klinček svině, tohleto. A jako se jiný videa jsou za hovno, jo. Jako se budem, jo. Takže má takový a ty u... A tak videí to prostě nesedí. Ale se až o ty. Jo. Teď si jako, aby se hledně, já nevím, se tak použijí. Máš vždycky, kdo je, to už tak kvenče k svině. Někdo to furt má rád, ty skvělý to lety, ale to je kvenče k svině. A co jen kvenče Sandhead, Ongols, další. Jako Ongols, to je prostě jeho nejlepší. Prostě vaj. Prostě řekneš, že chceš odlučit. To je ty trapný prostě videa, který kolem ho zajímat. Ty zajímavé, to jsou kidi. To jsou prostě kidi, kteří tohle to se dělají na YouTube. Už jsou i američní děti, už jsou i holčičky, kde se objevují, jo, prostě jsou prostě všude. Mají děti, i holky, prostě i mají holčičky, kde jsou objevují na YouTube. A už je docela se, jak to YouTube neudomuje si ty chyby, jo, protože když si na děláš, tak tam furt vidím i tam nějaký i datum, jo, tady, tyhle ty datumy, ty prostě děti používají, jo, když to je Josef, tak
A to je vždycky datum, kdy to vydali. A i tady spoustu malých holek, který natáčí na YouTube. Dělají shorty. Vole, vykašleš se na tohle. YouTube, udělej něco, tyhle. To je velký problém. Ještě větší. Jako je tady to děti, a to je to YouTube, tak by tady to není co dělat. Větší by se museli navštěvovat všechny ty YouTube kanály. Kdyby se tady všechny kanály, které tačí děti, jo, musí si to říct kanál, tačí se nějaký blbosti, jo, nějaký cringe. Je to cringe. Je to cringe. Oni se to prostě neodmijou, co je to cringe, co to znamená. Prostě i ten kanál, smažte YouTube. Smažte jim to, protože ty děti prostě udějí to, že se píšou, že jim je 18, že jo, to, že jim záme. A to by měl YouTube, co? Řešit. A neřeší to, protože jako už to nějak řeší. Některý ty kanály to tak pěče si vidě. To je všechno, jako těm dětem prostě, abyste jim neobjel tak nevím, že jo, by už nedávejte, půjčte takový cringe. Kdyby se zase už odběr, když je to koko, jo? Lidi jsou prostě baby. To je fakt baby, fakt baby. Dřív, když YouTube, jako, když ještě je o YouTube Kids, jo, který každý mu jako dával to, pak byl YouTube Kids, některý, jo, Dialog to bylo. A prostě byl YouTube Kids. A ti děti prostě se nemohou jako aby je rodiče nějaký deli, že jo, a to YouTube Kidu. Jo, YouTube Kids. Tam, aby se to jako rodiče co? To je děti jako hýdali si se sedu a tak, že by jako to. A že se udělají kanál a já tam chtěl kravit na cringe. To ti rodiče je úplně jedno. Takže pokud chcete hrát, tady taká na pojít u těch slovenských dětí, u všech dětí, kteří pošlejí to, dejte násit kanál. Pošlejí tohle. Zvuká kanál po... To není kanál po děti, to je kanál. Jo, má to nějaký si cringeovský teda. Nebo zapakovat kanál. Nebo skrýt kanál, já si ho skrýt. A já to mám asi duši, protože nechci ten šmej mi psa na pohledu, že hej, když mě hažíš, když jsi skrýt a neměláš hej tu co dělat. A teď, tak to bude, jo. Když, no hej, to je tady mají, no, pokud by to bylo tady pravý hrod, tak by vám nic dělali český ty. Prostě nás užívat to je za... Co to je? Ty... Podvod to je, ale... Brání za... Prostě... Tak, mezi tě. To prvé nejce je můj problém. Mezi tě to prvé nejce je můj problém. Ale to se takový zjistěn. Do kanál si stěhá, že jedna... Ne. Do kanál si stěhá, že se jedna ukrání kojne. Jo. Zjistění identity tady YouTube kanál. Ty, já svůj, tady to updateovat, takže by to kontoval, že tady nějaký ty bot, který kontuje kanály. A zjistili, jestli je to cringe, nebo to, ale to je zjistí, protože jak se to mění, že jo, ta osoba používají. Vidíte, to je ohožování dítě, protože...
Prostě jim zrušte všechny kanály, které prostě jsou. Já jako... Byl to střih, já nevím, jak se mnou pojím. To musím měnit. Já to musím měnit tady, ty ale se... Zrušte jim všechny kanály, protože je tolik kanálů těch dětí. Jo? Prostě všude samý kanál. Ten stejný, jo, jsou to jiný lidi, jo, ta jiný děti, která začínají tu získají z toho prachy, oni o to ani neví, ty vole. Druhá věc, zrušte všechny kanály, zrušte všechny kanály YouTube, o to vám já žádám, zrušte tenhle ten kanál, zrušte ho, zmažte ho, dejte na něj bany, ty vole, dejte na ten kanál, všechno, aby tady ten kanál skončil v hobě, vole. Když se nějaký kid, když se nějaký kidi, budou vidět, je můj kanál, a tady to je to video. Chci vám říct, že na YouTube nemáte co dělat, a pokud se říkají, jak budete, když na YouTube Kids, aby já se říct, co jí dali, a jako tenhle ten YouTube, tady můžou ty slavnější youtubeři, ty slavnějších lidí. Vy děti, vy jste takové slavný, ale jste otravní, dělat už jako vzadu, jo, si udělají se ti venky, že jo, tak by ještě pízdy, tady budou jo, ty youtubeři, ty být nejvyšší obyvatelech, ty jsou kidi. A jestli to kida, kde se to jako moc řešit. Já bych se mohl asi i tohle video použít obsahuje copyright strike, ale myslím, že ty copyright je, použít tohle je hudba, jak se nám řekl, že to je jako Living Tombstone, Fajcový sena, song, tady tohle, jo, tady je to song, originál. Jo, a on tu musí geobotická sem, je to klíček k svině, zase usátí, vole, našla žavě a tady se taky jako zasmál, jo. Prostě je děti, jo. Co se dá co dělat? Víte co, tak ty tu jim nedávejte vůbec. Už se jeho ty to je na ty, tak se ta spisku, to je ta Hide the Kids. Tady máte co dělat, vole. To jsou ty slavnější youtubeři vítězí, ale ne debilní děti, kteří mají kousek tak malej, aby chodili tu, vole. Přebete se a vykopněte si video si to jdu. Píšte o YouTube. Twitch, vole. Pošel se každý youtuber. Nebo... Jakčí kanály. Udělá se jak sex. Nebylo ty děti, kteří YouTube moc nerozumí. A pošel se těma zasadama po tu komunitu. Aby je pušovali, aby dělali copyrightované hudby. Bez některých YouTube je otřást, já nedrží to YouTube. To se neřeší, pokud se fakače, já tady děti, jo, pokud se fakače, já neřeší, že to prostě YouTube ruskuje dětský kanály, pokud se fakače a jde dál, takže další a další a další. YouTube na vás celé, takže tady to YouTube jako řešil a zasal každý kanál. Každý kanál a je to. Jen co ty kanály tady mají těch operacích divizovat. Jasný? Jasný dvě? Jen na tady to a na tady tohle. Čiže dvě jasný zaměřte YouTube, jo? Na tady jasný víc zaměřte. Jo? Už je tohle. Je totální sračkovský kanál. Barnova, zrušte kanál.
No a děje se to jeho kovy, to je ta... Tak má, bože vidět. A jo, mi moc krát, vždycky, jo, prostě vyjde a měl tam ještě Ačo, že jo, ty děti ničou nerozumí, jo. Jo, ale to je jako z nich jak spek, já vtedy by to viděl, aby se ho objobrat se, jo. Ale teď vyšlo nějaký video. Ale určitě, jo, aspoň tak zavtej. Teď je takový dítě, ale ještě já to jdu bude jelce. Bude nám si zjistíte, kolik tu dítě je, ale je teda se. Takže jo, ujede se u dnešního videa. Když se najdete u těch dalších kanálů, že hele, slovenský prostě to dítě, který dělá rap, jo. To se chytí tolik kidů, protože povou za tím náčím kanálu, poč a to reaguješ, nech toho kdá bejt, jo. Ty se nadával na bendy na nějakého kida. To je takový kida třeba výrošku. Ale se zastal. Lidi mají co dělat na YouTube, už se to pořád uvědomte vy, debilovský kůry. Kurá zadává, protože se mi docela líbí. Jako, pokud moje dítě bude dělat YouTube, tak ne, já mu ten zruším, nebo to dělat sem. Takže nemusím bylo, že moje dítě je, dělalo nějaký content. To je bude cringe, jak svině, vole, a... Si víš, že vás myslí, vole, že se co víc, a jste mi nějaká nouka, nebo co bude kůry. Jo? Ale se jak byste měli být na YouTube Kids a já tady na YouTube svině jidovský, hele dělat nějaký cringe content, to se vám líbí, to dělat cringe. Když jo, udělali se u dalšího já zatím. A nebudete, nebuďte takové reální někomu, kdo je vylehel. Nebo si po vás přijde někdo. Jak to kél, to být ticí nebo sedmen. A jdejte po vás se vážíte, že jo? Teď si říká, aby to vyslo to, že... Aby si tvoří jako... A ty kidy, to máte kidy, který prostě nechápou nic, myslím si, že pojďte na to YouTube, už nejsou vaši lidi. Jo, už opakovali, je taky svině. Je to debilná ženská, která nic neví, neví, jak tady to funguje. Prostě nic neví a neví, o čem co, prostě jaký zředích. To, co jsem viděl, když opakuje a dá to, to ženská, která ráda zabízí, že? Ale jak se je vlastně, tyhle. Kdyby já ženská, která nic neví, nerozumí to, je to beba, jo? Co jako dítě? Dítě je taky blbý, ale je za YouTube, aby měl nějaký views, aby měl nějaký obyvatel. Na tom všichni tvoří na vás celou. Je náčin kanál, lip. To je to taky řeší, že je to velký problém a YouTube to je řeší, chá to být, tyhle. To jsou se já viděl úcty, jste já fajn, to je taky dí. To jsou na YouTube a není jim 13 let, pošlou to tyhle.
Prostě co tady lidi jsou, vole, jdeš kuku upravat a co to zmeď vyjebání tady lidi, lidi nepatřejí to v kuva. Že jo, jen jsou až hoja, se tím a se pěkně nasanej, že tady ty kidi vezou vůbec nějaký zasanej YouTube, její videa a jsou to cringe, jak sliní. I tom, no je, ty stej videa, to info, který se natáčí. Kde já to kidám, madváka. A očičky, že YouTube zná všechno, ne. Bum, bany každou kanálu, který to dítě udělá. Zjistí, že to je to tomu. Bude videí, který dítě vypadá. Bum, už je mám kanál, zlu duše, pokušujte komentu. A nevím, mám 13 let, vole. Já mám 13 let. Já mám vím než 13 let. Od toho háška, jo. Rušíme, hotovo. Můj kanál, nechte na pokoji tu. Můj kanál ne. Ale ty kanály řešte. Tyhle ty kanály budete řešit. Smazávat, pokud ten kanál uvidím, že není smazaný. Tak já tohle ten kámu nášel několikrát za sebou. A prostě bylo tak, že hej, ten hajzl, který byl vidět, ten debil. A tady, ten debílek si myslí, že YouTube a YouTubeři a jak říkají, oni neví, já o něj vím. Bože, tady to vyskočilo, tady ten kanál a říkají si, ty vole, co to je za cringe kanál? Víte, samý cringe, ty vole, jako, takové děti by na kanálně co dělat. Pokud je jiný 13, tak na YouTube nechoď. Nějak ti budu fůl, aby ten YouTube věděl, že aha, ten kanál není na 13 let. Zrušíme ho. Boom. You fucking idiot. Takže jo, já si furt jako končí a furt mám nějaký názor a furt dužuje, jak si jen takhle. Prosím, a žádný dítě mi píše dopu video, že jsem na tady toho jeho ono to ani YouTubeový svině, jo? Dědí, ve svinácí, ve. Jo, prostě to vymluvíte vždycky, ve. A je by se mít na YouTube Kids a vás je ti to hlídali, co dělá, ten ty dva koho sledujete. YouTube Kids je dobře, že ti dívají YouTube Kids, ale to ostatní chodí na YouTube, kde jsou ostatní YouTubeři, hráči, kanály a udělají všechny možné reakce. A debilní stupidní děti, které mají mozku YouTube a mají tam všechno podobné i hlavně. Musíte taky sám. Já už se taky stál, jak já činí kanál. Jenže, tu chodí nějaký povedení. Když si tady ten kanál nesmáš na YouTube, tak já taká byla se hlášovat tisíckrát, se nějak Zálcovi a ten kanál už neexistuje. Jasný, YouTube, smažte všem těm dětem YouTube kanály. Oni si už budou uvědomovat, že aha, YouTube já vás uvzej. Počas, když YouTubeři na vás udělí nějaký videa a YouTube si je posekne YouTube a ne kidy. Kidy. Kidi, vole. Kidi je poslouchá, to jsou mají děti, kteří to prostě mají děti, to mě poslouchá, je poslouchá, je to byli s vysokýma obětáma. Vy děti, vy jste chodí do hovnu. Vy nic sejíte u YouTube, nic sejíte. Vy paně, to tady jsou ty samý všichni, kteří mají více obětů než vy, svině. No a prostě je vykopnout.
na jednu hajzlu. Takže já musím pomáhat, že si běžím jednu tisíci. Já to vím, že je tak pozor řeší. Ale neřeší tyhle ty kidy, co jsou obyvatelé a co si přejí dělat pro chvíli. Takže by jsem jeden YouTube co zničil, spáhl, zrušil jim kanál. Tak ten přístup, že jo, zjistit si jejich e-mail, jejich heslo, vole. A prostě jít na ten jejich kanál, zmazat, všechno já jsem tam měl. Úplně smazat, aby, a pokud tam má nějaký záloze, ty videa, tak já vejmi tady pomáhají ty videa, co máš jako záloze, ti taky jako smážu. Takže nikdo nebude dělat videa na YouTube. Vy něco až videa zatím. Čus. Tomorrow is a